nejlíp jim bylo, když nevěděli, co dělají. Jednou jsem potkal je a nezvělo to špatně. Tak se snažili a opravdu si užívali. Jenom existovali a čas běžel skvěle. Se ztratili a chvílema se neviděli, jenom si telefonovali a byli na tom ledě. A když se vrátili, už dávno nehořeli, jenom dál usínali. Děkujeme. Ještě bych rád představil kapelu TV Saxophone Suite.